Gibraltar, neboli často přezdívaný Skála. Stát, který je opravdu raritou. Je unikátní z mnoha důvodů, že ani nevím, čím začít. Už jen to, že cestujete po Španělsku a najednou narazíte na anglické území. Má sice jen 6 km čtverečních, svou polohou je však velmi významné. Gibraltar je vlastně taková pevnost, střežící Gibraltarský průliv mezi Evropou a Afrikou. Ze skály Upper Rock jej máte pod kontrolou a proto není divu, že se o něj vedly časté boje. Samotný vjezd na toto území je opět velmi unikátní. Na Gibraltar se dá dostat po pevnině pouze jednou cestou, která křižuje přistávací dráhu pro letadla, takže v podstatě něco jako u nás přejezd pro vlaky je tu povýšeno o třídu výše. Na Gibraltaru nenajdete nevyužitý jediný čtvereční metr. Zvláštností jsou také přírodní poměry. Největší část poloostrova zabírá vápencová skála, na níž je jediná evropská kolonie opic, konkrétně makak bez ocasí. Místní obyvatelé si je velmi hýčkají, mimo jiné i kvůli legendě, která tvrdí, že Gibraltar bude britský, dokud zde opice budou žít. Následkem až přemírné péče jsou opice vůči lidem značně drzé a pokud si chvíli nebudete hlídat tašky s jídlem, budete nejspíš bez nich. Na skále se také nachází jeskyně svatého Michala se stalaktity a stalagmity. Byla známa již od prehistorických dob. Legenda říká, že jeskyně nemá konec a je spojena s podmořským tunelem s Afrikou. Při průzkumných pracech byla objevena další jeskyně, takzvaná dolní jeskyně svatého Michala. Jeskyně má výbornou akustiku a používá se jako koncertní síň. Na Gibraltaru je obyvatelstvo dost promíchané. Narazíte zde na Španěly, Angličany, ale i Italy a Araby. Platí se zde v librách, ale výjimečně i v eurech. Například v duty free shopech, kde si můžete koupit alkohol a cigarety bez cla. To, že jste na britském území, si uvědomujete na každém kroku. Britské symboly jsou tu k vidění skoro všude. Při naší návštěvě nás čekalo bohužel i typické britské počasí. Pršelo celý den. Na Afriku jsme neviděli, ale i tak si z tohoto malého kousku země odnášíme krásné zážitky.